Všichni jsme už v životě chtěli něco změnit a říkali nám, že to nejde. Jenže ono to jde. Jde přimět politiky, aby řešili sexuální násilí. Změna definice znásilnění. Zlepšit tak jednomyslně. Jde hájit svobodu a lidská práva. Jde chránit klima a kvalitu života a demodernizovat naši ekonomiku. Vrátit Česku naději na lepší budoucnost může jenom nová generace politiků a političek, kteří mají za sebou výsledky. Jsem Johana Nejedlová a chci být váš hlas v Evropě. Volte zelené.